Pozemky u pláže jsou jednou z nejpodhodnocenějších investic v současnosti s potenciálním ROI až 500% za 5 až 10 let. My působíme tady v Panamě na nejžhavějším přímořském trhu ze strany pacifické oblasti, kde můžete zažít každodenní surfování, služby nejvyšší kvality, beach bary, mezinárodní školu, najdete zde. Obrovská poptávka po Airbnb je také tady a naše pozemky v této oblasti, kde můžete s námi stavět, začínají na $49 000 a můžeme vám postavit dům se 2 ložnicemi za $79 000 tady v Panamě a můžete si užívat tropické zimy a mezi tím ho mít pronajmutý přes nás, přes Airbnb, anebo se čistě přestěhovat a začít žít tady s námi v Panamě a užívat si život v tropech. Takže neváhejte mě kontaktovat.